Na embryonálním vývoji mě baví ta neustálá proměna, jak se srdce neustále vyvíjí, tak se mění. A i ty molekuly, které na něm studujeme, tak v každém tom vývojovém stádiu mají na to srdce úplně jiný vliv. Tak my studujeme srdce, protože jsme na anatomii, tak ho studujeme hodně po té, řekněme, morfologické, anatomické a fyziologické stránce. My se snažíme vždycky zablokovat nějakou konkrétní molekulu a zjišťujeme, jaký vlastně vliv to má na vývoj toho srdce. Je to jako vlastně studovat spoustu zvířat dohromady, protože když ji zablokujeme v raném vývoji, tak to udělá úplně jinou poruchu, než když ji zablokujeme v pozdějším vývoji. Já si myslím, že srdce je nejdůležitější orgán, možná víc než mozek, z toho důvodu, protože srdce vlastně vzniká první v embryonálním vývoji. Srdce musí začít fungovat, aby ta krev mohla okysličovat další orgány, včetně mozku. Kdyby srdce nefungovalo, tak ani mozek se nevyvíjí. Proto srdce vlastně má velmi stíženou úlohu v embryonálním vývoji, musí se vyvíjet a musí plně fungovat v průběhu celého embryonálního vývoje. A také je to poslední. Když nám srdce přestane fungovat, tak často umíráme, protože mozek se nám přestane dokrvovat. V rámci své vědecké kariéry jsem na rok vyrazila na stáž s Fulbrightem do Clevelandu, do Ohio, k Velkým jezerům, do Spojených států amerických, na Case Western Reserve University. A protože mám 3 děti a rodinu, tak jsme vyrazili všichni. Takže ze stáže jsem profitovala nejen já po té vědecké stránce, ale také naše rodina. To, co se mi líbilo vlastně v Americe, že jsem pracovala v laboratoři, kde pracovali biologové a bioinženýři dohromady. To znamená, hezky kombinovali ten multidisciplinární přístup. Díky té kombinaci těch jednotlivých oborů a lidí z různých specializací vlastně daleko lépe dokáží Američané využít výsledky. V Čechách samozřejmě ty spolupráce také jsou, ale to se mi právě na Americe líbilo, že jsou daleko lépe schopni navazovat spolupráci a kombinovat spolupráci různých oborů.